Tak ahoj Simone, já tě vítám u prvního rozhovoru pro projekt Artbeat a za začátku bych tě poprosil, jestli bys se mohl divákům nějak představit, kdo jsi, co děláš a podobně. Určitě moc rád, já ti chci poděkovat, že jsi si jako prvního vybral zrovna mě, moc si toho vážím. Takže abych se krátce představil, já jsem Simon Wellner, který stojí za značkou Exclusive Ink v Německu, což je provozování tetovacích studií. OK, super. Tím, že jsme v Německu, tak se tě zeptám, proč zrovna Německo? Proč ne třeba Švýcarsko? Je fakt, že ve Švýcarsku jsem půl roku žil, ale do Německa jsem utekl vlastně po rozvodu, abych nemusel zůstávat v Čechách. A tam jsem pracoval úplně normálně prostě u firmy a pak ve 32 mi prostě nějak předsvaklo. Řekl jsem si, že se už nebudu prostě honit za kariérou, materialismem a podobnýma píčovinama. A prostě jsem se rozhodl, že si splním svůj dětský sen a začnu tetovat, otevřu si tetovací studio. A začal jsi tetovat až v Německu? No jasně, začal jsem až v Německu. No. A jak dlouho tetuješ teda? Ty bláho, od roku 2019. Od roku 2017 existuje značka Exclusive Ink, vlastně v roce 2018 jsme otevřeli studio. Nejdřív to bylo stavěné čistě na hostujících tatérech, ale to mi bylo jasný, že tím se prostě naučím nejvíc, tím, jak se tam střídají různý styly a každý ti poradí prostě. Takže pak jakoby máš ten progres daleko rychlejší, než kdyby ses to učil sám. No. Tím, že to bylo postavené na hostujících tatérech, měli jste vždycky jenom jako český tatéry, nebo jste měli nějaký zahraniční tatéry? Hele, měli jsme různý tatéry, převážně český tatéry samozřejmě, protože na té české tatérské scéně mám hodně přátel. Slovenský tatéry, ruský tatéry, ukrajinský tatéry, dokonce i z Venezuely tatérku. Prostě bylo to hodně rozmanitý. A co tak vím, jedno zákulisní info, takže jeden slovenský tatér utekl do Ameriky, jo? Do Las Vegas tetovat. Do Las Vegas přímo ne a on neutek, jo? Tam to bylo o tom, že on je hodně dobrý, začal vyhrávat prostě americký tetovací konvence v New Yorku, v North Carolině a dostal nabídku tam prostě jít tetovat, takže jako rozhodně to nebylo, že by utek, jo? To vůbec ne. No já jsem nemyslel od vás, jakoby, že by utek, ale že vlastně odešel, nebo že to byl další posun v jeho kariéře, že šel za oceán vlastně. No tak samozřejmě, jako já kdybych tu nabídku dostal, tak jdu okamžitě taky a nekoukám nalevo, napravo. Takže další studio bude v Las Vegas. Další studio máme příští rok v plánu otevřít v Las Vegas a jsem na to zvědavý, no, buď to klapne, nebo to neklapne, to se uvidí. Tak paráda, tak za rok v Americe. Hele, ještě k tomu Německu, co tady je jinýho oproti Čechům? Co se týká toho tetování, té mentality? Hele, co se týče takhle jakoby tetování v Německu, tak je to katastrofa. To prostě zamrzlo v 90kách a už se to nehnulo, jo. Tady Německo je jediná země z celé Evropské unie, kde prostě nepotřebuješ vůbec nic, aby si mohl otevřít tetovací studio, jo. Takže prostě nějaký tamhle Jouda dohází hnůj, řekne si, že bude tatér, tak jde na úřad, zaplatí 30 éček a oni mu prostě dají povolení a může začít tetovat, jo. Takže to je oproti Čechům nebo Čechám? Čechám. Oproti Čechám jako mnohem jednodušší tady. Když tady může každý v úvozovkách Jouda si to otevřít a říct, já jsem tatér, že jo? No a to je právě ten velký problém, protože ta německá scéna, tady je potřeba to změnit, no. Je potřeba, aby ta legislativa se nad tím nějak zamyslela a trošku to překopala, aby minimálně nějaký, já nevím, týdenní školení pro ty tatéry bylo povinný pro to, aby si mohli otevřít tetovací studio, protože co tady kolikrát vidíš za zrůdnosti, a nemyslím teď jakoby ryze tu estetickou stránku toho tetování, to čert vem, že někdo neumí malovat, prostě OK, ale spíš jakoby tu zdravotní stránku, jo? Že kolikrát jsem tady měl zákazníky, co měli strašně vyhnisaný tetování. Před 2 měsícema tady byl týpek, jestli bychom mu nemohli pomoct, že se mu nezavírají prostě rány už 2 roky po tetování.
Prostě byl spíš na chirurgii, než na tetování. Ty vole, to je A šílený. nezašili ho. No jasně, ale to je tady prostě vidíš hrozný věci, oni vůbec si nelámou hlavu s tím, jakou jehlu, jak hluboko do kůže, ty vole, to ti přijde klientka, vole, že chtěla fine line, jako prostě ty fajnový linečky. A má to tak vytetovaný, ty vole, že kdyby šla na rentgen, tak tu kérku na té kosti, vole, uvidí normálně. Zastavíme furt v tom Německu, ale zkusíme trošku dát radu nějakým začínajícím třeba tatérům, který by chtěli jít do Německa, otevřít si své studio. Tak co tady je nejtěžší, jakožto otevřít si své vlastní studio, aby ti sem začali chodit lidi? Hele, začínajícím tatérům bych doporučil nejdřív začít prostě v Čechách. Nemyslím to špatně, jo. Oni ty Němci vždycky byli prostě strašní puntičkáři a strašní kreténi. Když si Němec, otevřeš v Německu tetovací studio a tetuješ sračky, tak furt budeš víc jakoby váženej, než prostě nějaký cizinec, který tady otevře tetovací studio. Takže opravdu, když ty chceš tady v Německu otevřít tetovací studio, tak už si musíš být sakra jistý v kramflecích, že z toho nebude nějaký průser, protože to se strašně rychle otočí proti tobě. Jasně, no. A zároveň by si měl jako si dát dokupy i trošku tu psychiku, jo? Protože třeba v Čechách jsou lidi hodně uvolněnější. Není to prostě takovej drill, jako je to tady v Německu. Němci si vymýšlejí fakt kolikrát Jo, to tam mám taky pak nějakou otázku. hrozný blbosti, jo? Takže už jenom na to, aby si vytrénoval takovou tu obrany schopnost proti tady té divný nátuře. Hele, a vzpomeneš si na nějakou neobvyklou žádost o tetování nebo nějakou historku, co jsi měl třeba takhle s Němcema, co se týká? Kámo, to bychom tady asi byli 4 hodiny, ale nejneobvyklejší žádost, co jsem kdy měl o tetování, tak to bylo v našem dalším studiu v Coburgu. Tam prostě přišel z ničeho nic týpek, sako, kravatu, víš co, já když jsem ho viděl, tak jsem si říkal, ty vole, zase nějaký vůl, co mi jde prodat nějaký pojištění, vole, nebo finančák. Nebo to vole, to snad ne. A nebo prostě nějaký obchodák, jo. A teď prostě přišel, pozdravil, ne, říká, já bych si chtěl u vás nechat udělat první tetování, říkám, jasný, není problém. Tak jsem si to prostě zapisoval, jako vždycky ty poznámky a říkám, co byste si představoval, jako že byste chtěl. A on mi prostě německy řekl, vole, no já bych chtěl prostě potetovat péro. Ty vole, já jsem asi na 5 minut zamrz. Říkám, kurva, rozuměl jsem teď dobře, jako potetovat péro? No. Můžu se zeptat, jako proč? Byla to nějaká sázka? Nebo jako... No mně se to prostě líbí, já jsem nad tím přemýšlel strašně dlouho a hrozně bych to chtěl. A pamatuju si, že jsem se ještě tenkrát podíval na kolegu, na Toníčka, ne? A ten už jenom z dálky mi říká, ne. Ale prostě... A udělal jsi to? Ne, seš blázen, ty vole, ani náhodou. A prostě jsem mu řekl, ať se nezlobí, že prostě intimní tetování nebo intimní piercingy prostě neděláme. A poslal jsem ho za kolegou, který ho nemusím v Coburgu, ať jde tam, že tam mu to určitě udělají. No a jinak jako takovej historek je strašně moc, co mě asi nejvíc jak zvýšilo tep, ty vole, tak vyděsilo, tak pak nakonec úplně brutálně rozesmálo, bylo, když mi přišla na termín úplně nádherná blondýnka s velkýma umělýma, jo, krásný prostě plný rty, oči nádherný modrý, že prostě vešla a ty si super řekl, ty vole, to je nějaká prostě mega modelka. Začalo to tím, že jsem jí řekl, ať mi ukáže místo, kam to chce vytetovat, to bylo na žebra, na pravou stranu, tak se snažila chudák sundat bundu a jak trhla za ten zip, tak se zavřela vlasy do té bundy, takže jsme jí s kolegou páčili nejdřív z bundy. Nakonec jsme jí teda z toho dostali, já jsem jí tam prostě ten textík nalepil, začal jsem to tetovat a jako vždycky, prostě když jsem to tetoval, říkám, hele, máš to hotový, jdi se podívat do zrcadla, jak to vypadá. No a já jsem to neřešil, protože jsem se normálně otočil, uklízel jsem si pomalu už věci a najednou slyším prostě, jak se tam za mnou rozbrečela, ne? Tak jsem se otočil a říkám, ty vole, co je? Jak jsi mi to mohl udělat, ty jsi mi to úplně dojebal a tohle. Hej, teď já úplně říkám, ty píčo, mě se mi rozjelo srdce. Volal jsem kolegu, ne, hej, pojď se na to prosím tě podívat, ty vole, doufám, že jsem se nepřepsal nějak v angličtině, vole, nebo něco nemám blbě, mrkni na to, ty vole. Kontroloval jsem to 2krát, mělo by to být v pořádku. Tak se na to Milan přišel podívat
Na to kouká a říká, ty vole, já tam nic nevidím, jako anglicky mluvím, prostě to sedí. Ale jen jsme přemýšleli dobrých 10 minut, v čem je problém, až ona prostě ubrečená se vrátila k tomu zrcadlu a říká, já to vidím, že to je zrcadlově, ne? A my jsme tak na sebe koukli a že už nám bylo jasný, která je, že sice krásná, ale prostě v té frontě na rozum už se na ní nedostalo. Tak jsem se jí to snažil vysvětlit, že v zrcadle jako je všechno otočený, to nepochopila, tak nakonec jsme to teda udělali tak, že jsem jí vyfotil na telefon, ukázal jsem jí, jak to vypadá. No, ona otřela slzy a tak to je super, díky moc, jo. Takže to nakonec dobře dopadlo. Jasně, že to dobře dopadlo, no, ale takových jako situací je strašně moc, nebo jako i těch zpráv, že prostě ti napíše, ty vole buchta, čau, děláte i překrývačky, covery, taky píšu, jo, jasný. No a kolik by to stálo? Taky napíšeš, hele, pošli mi fotku, jako takhle je to těžký říct. A ona ti pošle, vole, selfiečko s vyšpulenou hubou, jo. Prostě. A nejhorší je, že ty musíš zůstat klidnej, profesionální a prostě, hele, asi jsme se blbě pochopili. Já jsem myslel fotku toho tetování, co potřebuješ překrýt, abych si dokázal tak nějak představit čím a na základě toho si spočítal, jak mi to bude trvat, co budu potřebovat za materiál a jak se vlastně pak odvíjí z toho ta cena. Jasný, no. Hele, mentalitu Němců jsme tak trochu nakousli předtím. Ale chci se tě zeptat, co se týká tetování, jestli si třeba do toho nechají mluvit, nebo jestli jsou nějaký, jakože zarputilí, že ne, takhle to bude, takhle to chci. Hele, na začátku jsem se jim snažil co nejvíc vyjít vstříc. To bylo asi první půl rok. Takže jsi dělal, jakoby, tetoval si ty motivy, co oni řekli, hele, tohle se mi líbí, ty jsi věděl, že to je hnusný, ale vytetoval jsi to. No takhle, vždycky jsem jim prostě řekl, hele, tohle je sračka, já bych to prostě udělal tak a tak. Ale oni říkali, ne, to jsem já a já to takhle chci. No a já jsem byl ten vůl, že prostě, OK, víš co, začínali jsme, brali jsme všechno, to je vždycky tak, když otevřeš. Říkám, jo, tak pojď, ty vole, já ti to udělám, no. Ale pak se to několikrát proti mě obrátilo, protože takovýhle lidi nikdy neřeknou, hele, já jsem kretén a chtěl jsem takovouhle sračku. Jo, oni prostě řeknou, hele, tohle mi vytetovali v Exclusive Ink, jo. Na to nechceš. Takže dneska už se prostě s nima vůbec nebavím. Navrhnu jim prostě nějaký možný varianty, ať mají víc na výběr, jak by to mohlo vypadat ten motiv. Nebráním se vůbec změnám, ale když to má hlavu i patu. Jako musí to prostě ladit jak designově, tak esteticky prostě na tom těle. Neexistuje, že si prostě někdo vybere ty vole 3 lví hlavy a má takovouhle ruku. Jo, to je kokotina. Takže prostě vždycky, aby to nějak ladilo oku. A když ten klient prostě s tím nesouhlasí, nebo si to nenechá prostě vysvětlit, tak mu řeknu, nezlob se, ale... Jo. No ale je fakt, že s tím se potkáš i v Čechách, že lidi, oni nemají fantazii, oni vidí něco na internetu a řeknou, to chci, a ty jim pak řekneš, no hele, ale tady mám ještě tuhle variantu, jo, aha, to jsem nevěděl, že to jde takhle, takže je dobrý jako, s nima pracovat, no. No jako určitě, hele, jako... Tady mám pro tebe takový malinký kvízek, jo. Připravil jsem se pro tebe pár německých slovíček, jestli budeš vědět. Do prdele. Nevím, jestli to budu číst dobře, ale... Tak první slovíčko je Morgenmuffel. Morgenmuffel, jo? Nebo Morgenmuffel. Muffel, ty vole, hele, tak to, abych se přiznal, že nevím vůbec, co je. Jako Morgen je ráno, to vím, ale muffel, vole, to bude... Muffles. To bude, vole, podle mě nějaký... Něco, co se ti dělá ospalky v očích, nebo něco takového. Ranní bručoun. Jo, ranní bručoun, jo? Tak to se divím, že mi ještě nikdo neřekl. Morgenmuffel, to je ale hezký slovíčko. Ale bude ti vadit, když si zapálím? Ne, určitě dej si pohodlíčko.